Ahoj, zdravím vás při mojem novém videu, asi po měsíci. A chci vám ukázat, jak jsem pokročil. Tady mám nainstalované další dva panely. Tady mám nainstalované další dva panely. A dohromady už mám teda nainstalovaný výkon 2,8 kW píku. Takhle si to můžete krásně prohlédnout. Ještě vám, myslím, že minule jsem vám neukázal štítek, takže ukážu vám štítek od panelu. Jsou to panely München. Jo. Nějakých 50 V na prázdno, takže mám nízkonapěťový měnič na nějakých 140 V max, takže to mám vlastně paralelně, paralelně. Potom vám ukážu ještě tu krabicu hotovou. No, ono to fungovalo to, ale bohužel mám baterii na reklamaci. Tady vidíte, mám to tu takové rozestavěné. Vidíte tu hlavní krabici, teď na to krásně svítí, teď by to vyrábělo takových minimálně 1,5 kW, možná 2, jak na to všechno takové krásně svítí. No bohužel mám baterku na reklamaci. Nebudu říkat ještě u jaké firmy, uvidíme, jak se k tomu ta firma postaví. Prostě nabil jsem na 3,45 V prostě baterku, zbalancoval, už tam teklo, já nevím, 1 ampéra, takže to bylo prostě nabité. A když jsem zapnul 2 kW zátěž, tak prostě 15 článků drželo a jeden spadnul úplně nesmyslně pod 3,15 V, takže buď měli špatný článek, nebo to tam blbě sešroubovali, nebo špatná BS, no já nevím. No, nejradši bych si to spravil sám, protože na těch 900, co jsem jim to poslal, v podstatě, jestli to tam budou mít měsíc, tak v podstatě vyrobím, nebo by mi to vyrobilo ještě víc za těch 900, že? Dejme tomu, že za měsíc při takovém počasí, co teďka už bude jarní, to vyrobí za energii za 15 stovek, že? Takže jako jestli mi ještě potom řeknou, že mi reklamaci neuznávají nebo něco, tak je... No, nebudu nic přivolávat, doufám, že brzo mi řeknou, že to opravili, pošlou to, ještě se jich zeptám, jestli mi těch 900 taky proplatí, protože to nebyla moje chyba, že ta baterka je špatná. Takže o tom vás budu informovat. Tady už jsem si dal i takové pěkné odvětrávání, vnitřek vám někdy ukážu, jak to mám zapojené. Dneska asi ne. No, prostě mám to tu tak pěkně udělané, ale všechna energie, kterou panely chytají, zase odrážejí zpátky do vesmíru. Takže smůla. Prostě takový je život. Nic nejde podle plánu. Jo. Krásně to fungovalo. Já to vám to ukážu, mám tu sice takový, já neukážu, mám to zamknuté, takže bych to musel odemknout, to se mi teď nechce. Stejně tam nemám co dělat. Mám tam takové pěkné, jak se tomu říkalo, tomu říkám cvakátka, prostě když se mi tam vytvoří teplota, já nevím, nad 20 stupňů, tak mi to sepne ten ventilátor. A je to něco, jak je prostě na těch obyčejných topeních. Je to bez energie, stojí to 150 Kč, taková krabička. A mám připojenou přímo na baterku, mám tam 2 ventilátory, jeden ventilátor mám vlastně v měničí, druhý mám tady na krabici, to je velké. A jakmile tam je víc jak 20 stupňů, tak se to sepne, pěkně to odvětrává a funguje to docela spolehlivě. Klidně vám
příštím videu, jestli se na to někdo bude dívat, protože zatím mám 7 zhlédnutí, takže kdo ví, jestli se na mě vůbec někdo bude chtít dívat, no tak. Ale uvidíme. Takže to je prozatím vše, držte mi palce z reklamaci a tím se loučím.